Víc, ne? Ano, víc už ne. Proč? Je to jen whisky? To ne. Není to jen whisky. Tohle je dokonalost. Je vzácná. Ta láhev by stála klidně přes $2000. No jo. Přesně tak. Teď se najíme a to maso nám bude chutnat ještě líp. Já chápu, že je vzácná a tak, ale byl těžký den, viď? Kecáš, to nemáš. Tak dorovnej. Nemám čím. Máš přece whisky. Zlí lidé nejsou jen pouhou výjimkou z pravidla. Oni jsou pravidlem. Teď se mi střízlivěl. Po téhle další rundě nejspíš vylezu na střechu a skočím z ní dolů. Měl bych ti dát poslední pomazání? Pak za tebou přijdu. Au. Pardon.